Raju asi pelichaná kočičanda Mikeš, a to u hry L.A.Noire. A my budeme hned dál pokračovat v novém případu. A to jsme to skončili kde? Zřejmě tady. Fajn. Ještě tady bylo takový video ze vzpomínek Colese, teda Phelpse Coula z války, ale ono se přehraje jenom jednou. A když takhle znova, pak se hra uloží a když znova načítáte, tak už se nezobrazí, bohužel. A jinde ho najít ve hře nelze. Tudíž budeme ochuzení. Ten tak mimochodem. Sňatek uzavřený v nebi. Paráda. To znám. Minulou hru jsem si vyzkoušel, jaký to je, když vás sejme auto. Alright, gentlemen, I just got this handed to me. A hit and run felony at Ray's Cafe, 208 North Los Angeles. Got a patrolman on site, the coroner's on his way. Get down there, see if you can find any witnesses who can put a make on the car. They weren't even his prints and he still confessed. Fajn. Takže viděli jsme, co jsme viděli. I'm thinking of moving up to a 45. I want to stop him with one round. Více. Jak se jmenuje ten můj parťák? On mě docela leze na nervy, on je takový jízdivý. Bukovský nebo jak? What do you think? Let's get to Ray's Cafe. Take a look at the hit and run while the scene's still fresh. Fajn. You look at this clown. Otevři mi dveře. Dík, kámo, dík. Married by a judge. Čím pojedem? Naší nebo policejní? Takže si tady musím dát bacha na to nastupování ze silnice, tyjo, protože... Já pojedu. Looks like the DA is going to press charges. And Rodriguez might do time. I'll speak to the DA. She's suffering enough. I don't know, Cole. She's an easy make, and the DA likes convictions. I'll convince him to let it go. How you do that? I'll give him something better. Co se týká, už jsme skoro na místě, ale co se týká toho minulého dílu, tam jsem to moc nepochopil. Nějakým způsobem jsem pochopil, že auto bylo ukradeno, že mu tam někdo ukradl kolo a pak jsem pochopil, já tady trošku zajedu a to dokecám, ať se mě to hnedka neaktivuje. A auto bylo ukradeno, pak bylo ukradeno to kolo, tím jsme se dostali k tomu, kdo ho ukradl a tak dál, ale nevím, co tam říkali, že konzul něco, že z nějaký sexuální obtěžování nebo co. Což bychom pravděpodobně zjistili, kdybychom s tím konzulem mluvili, ale to se asi vyřešilo jen tak mimo děk. Jakoby za kamerou, za tou hrou. Takže nový případ, doufám, že poslední, co se týká dopravního. Po chlapovi zbyl jen masný flek. Detectives, over here. Cole Phelps, traffic. What have we got? Because a white male named Lester Patterson walked out of the bar and into the street. Car hit over there, and he ended up here, dead on impact by the look of it. Have you canvassed the area? The only one with anything useful to contribute is the young lady over there. She lives above the bar. Her name is Shannon Perry. No, it's not a stage name. 24 years old, she left Kansas to follow the yellow brick road. Is that so? We'll take a formal statement later. Right now, we're going to take a look around. Fajn. Phelps? Takže... Take a look at the body. Poor guy didn't stand a chance. To vidím taky, ty je úplně na sračky. Co vám řekne tento Klubrc? Nic. Že by nic? Vypadá tak fešně.
Jestli to... Máme 3 stopy. Landed on his face and ended up here. The car must have struck him from behind. Co můžeme všecko tady a tam. Já bych řekl, že ještě pomlácený docela málo na to, jak vážná v úzovkách nehoda to byla. Tady nic není. Ohledání těla, nezbytná to věc. Že jste přijali vaši žádost 14F a to je pojišťovna, on byl pojištěný. Dopis o pojištění. Vaši životní pojistky, že by pojistnej, vražda kvůli pojistce. Tak už to opravdu je 10 000 dolarů. Zajištění částkou 16 000. 16 000 nebo 10 000, to je jedno, ale v té době to byly hodně kurva dobrý peníze, když benzín stál 20 centů za litr. Nebo kolik, že jo, to jsem teďka jen tak plácnu. Už jste byli těžce za vodou. To ještě měli peníze nějakou cenu. Řidičák. We can notify next of kin. Všimněte si řidičáku, žádná fotka, ale otisky prstů, což je docela zajímavý. Jakoby v tom smyslu, že se to tak dřív dělalo. Prachy. Co je s těma penězma? Asi nic. Prostě tam jsou. Fajn, takže to by bylo peněženka. Tak chlape, co nám řekne tvá levá ruka? Nic nám neřekne. Vůbec nic. Fajn. Trošku to v něm křupe. Taky nic. Takže asi jsme prohledali, co jsme mohli. What have you got on the victim? From all reports, he was intoxicated at the time of the accident. I'll know how intoxicated once I've done the autopsy. Looking him over now, I'd say he died on impact. What about the chest wound? Isn't that inconsistent? Very common in auto injuries. Look for a car with a prominent hood ornament. Those things are killers. Takže auto se znakem, podle mě to auto jakoby musíme najít. Body traveled a good 20 feet. Ale nic. This blood is a long way from the body. The car must have been going like a bat out of hell. I've seen it all. A to je brzná dráha, to znamená, že nemohlo jít o vraždu. So the driver managed to brake before the impact. Zřejmě. To je můj parťák. A to není můj parťák. I have a report I need to get finished for the grand jury, so if you don't mind. Ach jo, tady mě fakt zabije, jo. Tak, teď vyspovídáme tady slečnu. It's all yours, detective. Celá moje, 24 let, proč ne? Miss Perry? Yes? I'm Detective Phelps. This is my partner, Detective Bukowski.
Can you tell us what happened? Well, I came to the window because I heard people arguing downstairs. And what happened? I saw a car hit that poor man and knock him down the street. What kind of car was it? A dark red Lincoln Continental. Did you see the license plate? Only the first 3 letters, I'm afraid. 3C8. To nám mohlo stačit, aby jsme ho našli. Tell me more about the argument you heard. Well, there were 2 voices. A man and a woman, that's all. Dám pochyby. Why are you holding out on us, Miss Perry? I'm sorry. I was hoping to tell my story to the newspapers. I'd like to get my picture in the paper. Trying to find work as an actress, and things are pretty difficult. Cough it up, sister. We don't have all night. People arguing? They were husband and wife. I could tell by what she was yelling. Intimate things. Very embarrassing for the man. Thank you, Miss Perry. Your information has been very helpful. You can go now. You really think so? I hope you find that driver and put him away. You certainly got away with the dames, Phelps. Give it a rest, Bukowski. Let's see what the patrons have to say. I'll take the bartender. You work the rest of the room. Tak. Tohle ten výslech se docela zadařil. Koukám, že tady mají rádi dostihy. Ale doufám, že tady nemáte černý sázky, co? I'm Detective Phelps of the LAPD. How can I help, Detective? Your name would be a good start. Dudley Lynch. Hired help. I run the place when the owner ain't around. Where is the owner? He stepped out. Somebody had to take Lorna, Mrs. Patterson, home. What can you tell me about the accident? Not a lot. It was busy in here, and all I heard was the impact. Ale prosím tě. So what was he doing outside? It's against licensing regulations to drink on the sidewalk. Lester and Lorna were having a fight. The owner made him take it outside. It was pretty ugly. American Pencil Company, New York, Venus. Já vám si čtu, co držím v ruce. Do you know the victim? Yeah. Lester Patterson. He's a regular here, or he was. Zřejmě mluví pravdu. Not one of your favorite customers? Lester was special, but not my kind of special. Was Lester drinking alone? No. He came here with his wife. She didn't seem too interested in the booze, though. A witness overheard an argument. Lester and Lorna. There's nothing like airing your dirty laundry in public, is there? What was it about? Ale... Who knows? The slightest thing could set those two off. Thanks for your help, Lynch. I'm gonna need you to sign a statement with the patrolman. Sure, no problem. You get anything Mě out of the zajímalo. regulars? They weren't giving too much away. They liked watching Lester and Lorna go a few rounds every other day. And Lester was a fan of the love tap. Mě by zajímalo, proč mi barman zatajuje a mlží věci, tyjo. Aha, to bude další video. Prominentní psychiatr má na dosah. Duševní, a to nedočtu. Come in. Have a seat. Thanks. How are you finding working at the clinic? It's, fine. Are you sure? Can I be honest with you, Doctor? I would hope so, Courtney. I was hoping that the therapy would be more beneficial. Treatment can unfortunately be very long-term.
So many of the patients here are addicts, Doctor. Many of them have been for years, Courtney. In the past, these people were condemned in sanatoriums. We can reveal the root of the problem. Then we have a chance to help them. And until then, they stay sedated? Do I detect a hint of reproach, Courtney? I was expecting more, Doctor. I'm sorry. I don't mean to criticize. Part of being a physician, Courtney, is learning to be patient. How is it possible to keep so many of them on their medications, Doctor? Many of their addictions are illegal. Oh, many things in life are gray, Courtney. What may on the surface appear to be illegal is actually of benefit to society at large. Tak, doufám, že já se v životě nedostanu někam do blázince. Ale ne, pravý tlačítko, ne escape. Všem z toho důvodu, že bych prostě nesnes, aby do mě pumpovali nějaký drogy a nějaký zasraný sračky. Tak, co tady? Nemůžu jít na záchod, to je divný. Potřebujeme telefon, potřebuji si zavolat, to je úplně jasný. Co tady? Hoši, mě to skrýváte. Ale já to najdu. A až to najdu, tak se budete divit. Operator, give me R&I. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need to run a partial license plate, 3 Charles 8. Cross-check possible Lincoln owners. Suspect vehicle is a red Lincoln Continental. Just a moment, Detective. Only one possible make on that license. Registered to a William Shelton, 738 West Temple Street. Thanks, ma'am. No. Looks like we caught a break on this one. No. Zatím to jde. Já se ještě podívám tady, co tady je. Počkej, tam se dostanu na dvorek a tady. Ale. Pan barman má, zdá se, problém. Velký problém, protože tohle je nelegální herna a to se kurva nesmí. To se nesmí. Jdu se ho na to zeptat. Co, mám se na to zeptat? Asi jo. Co tady? Možná mě tady někdo neodpráskne. Fajn. Krom palet nic tady není. Takže, pane barman, na slovíčko, chlapče, pojď sem. Ale jako si měl hál a zamlžoval informace, tak tohle prostě. Sorry, pal, that's all I got. Even bartenders run out of gossip. What? No dobře, no, tak to dáme na čojku. Jak chceš. Jak chceš, kámo, já tě varoval. Fajn, takže, kde máme auto, to je první věc. To je naše auto. Tady naštěstí žádný auta nejezdí, takže nás nikdo nemůže přijet. Juj, to je Ryova kovárna. To jsme teďka byli tady, ne? Sheltonův byt. Pojedeme do domu Pattisonových. Myslím, že to je dům jeho manželky, že jo? Pattison byl oběť. Sheltonův byt, dům Pattisonových. Docela blízko, což je docela divný. Tak, nějak se tam dopracujeme. A jedem. Jediný, co mě mrzí. Right. That's pretty unusual behavior. She could be in shock. I saw some people do some strange things before. Maybe she doesn't give a fuck. According to the patrons, her old man was a piece of work. You don't think, Phelps, the guy was run over. So it worked out well for this broad. So what? Maybe she deserved to catch a break. Who knows? Mrzí mě ty propady FPSek, ale má nějaký úkol.
Kde jsme my a kde se to odehrává? No tak to je kurva daleko, to bychom tam měli 20 minut. Ale nedá se nic dělat, jakoby tyhle přejezdy nejsou pro hru nějak zásadní. Já bych je ani nemusel absolvovat, ale jde mi o ty keci, co si tam říkají mezi sebou. Jakož to takový... Sakra chlapě. Sorry. Takový to záchodový čtení. No, přispívá to k atmosféře hry, že jo, samozřejmě. Protože není na to si pokecat o případu se svým parťákem. Chor, když je to Polák. Nic proti Polákům, ale tam je vidět, jak tu mentalitu, tu dementalitu. Třeba i moji dementalitu, protože občas... Yes? Hello? Mrs. Patterson. Is this about my husband? We're investigating the incident, ma'am. I see. Come in, won't you? Se musím prostě naučit nekecat, když oni mluví. Jo. Zase jedna puťka, co si tady sedne a čeká, až ti dáme výslech, tyjo. No já ti tady vypnu ten gramec, nevadí. Se kom to nedej pro... No, že bych použil zbraň. To mají lepší kuchyni než já, ty vole. To si děláš prdel, tak to musím prozkoumat jako první, ty vole. Takže, má kuchyň je velká asi jako... Musíš za mnou furt líst jako vocas, sakra. Má kuchyň je velká asi jako takhle. Jo? V rok 2016 máte 1,5 m kuchyně, jeden dřez posranej. A v roce 1948 místa 3 hajzly, ty vole. Tak proč, kurva, v roce 2016 mám kuchyň tak malou? A to je tak na okraj. Takže jo, jdeme vyslechnout tady slečnu. I appreciate that, but I think I know most of them already, Detective. He was hit by a car, now he's dead. What more is there to tell? Pardon me, but you don't appear to be too upset about it. Lester and I met on a furlough in '44. We got married that weekend. People don't understand it now, but that happened a lot back then. I see. So you probably did well to stick together this long. What's that supposed to mean, mister? I think it's about time you left. I have someone here, and Beg your pardon? You're gonna have to run that one by us again, sister. It's okay, Lorna. I'm Leroy Sabo. Well, well. Nice to see you're comforting the grieving widow, Mr. Sabo. All right, wise guy. Do you have any intelligent questions you would like me to answer? You can confirm Mrs. Patterson's story. Lester lost at cards. He was kind of hard to control when he lost his temper. He turned without looking and walked right out in front of the car. It wasn't good. What's your relationship with Mrs. Patterson, Mr. Sabo? We're friends. Good friends. You expect me to believe that? Look, I was filing for divorce. Mental cruelty. Lester could be a mean son of a bitch. And Lester knew about that? No, I hadn't told him. Well, hasn't this worked out well for the two of you? I feel almost bad for busting in on this little rendezvous. Tohle kurva začíná být hodně zajímavý. Koukám, že slečinka je tak trošku děvka, ale... Ale tak kdo dneska není, že jo? Dneska nebo dřív. No, musím... Srovnejte si časové reality, takže... How did the car come to hit Lester? He walked straight into the path of an oncoming car. Máš to naučený, jak opičkat, jo. Použiju intuici, tohleta věta mě docela... 4 intuice. Tak, nejde, tohle. No, teď se tomu teda nevyznám, já jsem tady v tom... Když budete intuici obezřetně, může to vést k průmluvu v rozhovorech a výsleších. 99,5 hráčů zvolilo správnou reakci, když na tuto otázku použili bod intuice. Nevím, kolik mám bodů intuice, ale to jsou ty zkušenosti za výslech a podobně.
Sociálka klub, tyjo. Sociálka, já na ní pošlu sociálku. Nebo ne, počkat. Aktuální úroveň 6-7, odměna za další, blablabla, intuice. Jo, odstranit reakci, zeptat se komunity. Ježíš, co to je za blbost, tak se můžu zeptat komunity, vole. A on to není rozhodující, tohleto. Ono prakticky tu intuici člověk nemusí používat. No, ty nemáš nic lepšího na práci a co bys si chtěla asi dělat tím pánem. Ale ne. A nebo jo? Já se musím podívat. To je nějaký divný. Já dám pochyby, tady zcela jistě. You expect me to believe that, Lorna? It's all very convenient. Gambling for Lester was like the needle for a hophead. He was yelling at me, he was yelling at the whole world. I kind of felt sorry for the driver. Poor guy had no chance. You were arguing in the bar and on the sidewalk? We were always arguing. So what? Hádali se pořád, to je pravda, ale... Admit it, you were baiting him, pushing his buttons. We can easily get the full story from the regulars in the bar. All right. Lester was playing cards out back. He lost, of course, and wanted back in. He suggested I earn the money on my back to get a mistake. That was the proposition he was putting to his so-called buddies. So maybe I was a little angrier than usual. Let's just say I took exception to his idea. You and Mr. Sabo have an interesting day. I'm sure we will, officer. Now, if you could both just leave. We're leaving, ma'am. Sorry for your loss. I can see what a tough time you're having with all this. Come on, Phelps. Let's make ourselves scarce. Taková jízlá poznámka, ty. A je vidět, že spolu prostě něco mají, že jo, takže... I'm out of here, Lorna. I got a business to run. You think Mal is done with the autopsy? Better call it in and check, Phelps. Between the driver and the widow, I say we start dealing with the facts. Poštovní schránka. Ano. Jdu se postarat o business. Lester could be a heel, but that's a lousy way for anyone to go out. Co je z té druhé strany? To byl asi požární hlásič. To dřív to fakt měli vymakaný. Cole Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? Any messages? Just one detective from the coroner. Message reads, Phelps, see me at Central Morgue immediately. Results of the Patterson autopsy. Thanks for your help. Takže pojede do Márnice. Ten semafor je naprosto boží, ty. Když se tam přihodí ta vejhebka. Stop a pak bude... Go. No dělejte, kurva. Já to chci vidět live, tyjo. Zrovna na policejní auto, tyjo. Go. Mazec. To je mazec, že zase se tady budu strachovat, že mě něco žvejkne, tyjo. Takže do Márnice. Bacha na to, bacha na to. No. Sakra, ty FPS dropy mě docela štvou. To je zase nějaká slepá ulice, ty. Prosím vás, to je zase nějaký případ. Po toho případu jsem tak daleko, že než tam dojedu, tak ať už bych chtěli udělat cokoliv, tak to udělaj a v klidu si plácnou a večer si udělají svařák, ty. Kurva, kam jsem to zase zajel, to je neskutečné. Jsem to ty vole, brzdi. Já to tady prostě ani neobjedu. To je špatný, to je špatný. Je. Co tady jdu, dá se sjet? Nedá, jsme to vlastně přijeli. Bože, a tady v té ulici už jsem zakejsnul po druhý, tyjo. To je tady tak na hovno, tyjo.
Musím jezdit pomalejš. Takže jedeme do Márnice, takže asi zřejmě na... Tak jeď s tím. Asi zapnu Hokkaidu. Našli jsme... Já bych si to tady zkrátil, ale... To by byl hodně předčasný důchod. Sakra, sakra, sakra. Ano. Ještě kousek, už tam budu. To je bordel, ta siréna. Ach jo, to se vždycky tak sekne a vůbec nic nevidím. Tak jsme v morgue. V Márnici. Uvidíme, co vám řekne koroner, protože tohle to bude zlomová zpráva. My wife is so dumb, she stares at orange juice for hours. Well, it does take concentrate on the cartons. That price is outrageous. We can put the driver in front of a judge in less than a week. You'd be making a big mistake. Run that by me again? The victim was dead before the car hit him. 2 puncture wounds to the right side of the thorax. Second puncture reached his heart. You're kidding me. Been doing this job 23 years, son. No one's ever laughed at one of my jokes. He was stabbed to death? Long, sharp knife. Length of a bayonet. So the hit and run was a cover-up? I'd say he was stabbed twice at very close quarters. Both wounds thrusting upwards and then pushed in front of the car. Easy, Tiger. Clever, really. I almost missed it. But the trajectory of the wounds was all wrong if he was impaled by the hood ornament. Find the knife, detectives. Yes, sir. It all comes back to the crime scene. Takže vražda. Kde jaká pak nehoda, tyjo. Ale my ho najdem. My ho najdem. Co je tohle? Jo, to už jsme viděli. To jsou ty věci, co už jsme našli. Takže to prohledávat asi nebudem. Ty hodiny tady tikají, to je tak hnusný. To je tak hnusný, jak ten čas plyne, jak životy utíkají, protejkají mezi našimi prsty. To je fajn. Tady bych ukončil epizodu, protože přes půl hodinky jsme asi cirka, tuším... Tyjo, takový stůl jsem vždycky... zhruba v půlce případů. Naši jsme... Protože tě neposlouchej za dveřma, nedělej, že tam zametáš. Jsme zhruba v půlce případu, takže teď se hodí ukončit tuhle epizodu. Bekovský už čeká. Vždycky byl nadržený. Polák jeden zasranej. No resist. Nic proti Polákům, ale... Třeba, jestli jste viděli někdo, jak se to jmenoval, ten film americký. Kurva. No. Ani kdybyste mě zabili, tak si prostě nespomenu. No to je jedno. Teď se s vámi rozloučím. Mějte se hezky, nazdar a příští epizodu konečně rozlouskneme tuhle, ne už nehodu, ale vraždu. Čau.